Po The Last of Us je tu druhá nejambicióznější herní adaptace všech dob. Super Mario Přiznám se, že jsem nikdy nebyl velký fanoušek Mária a nechápal tu popularitu, dokud jsem si nepořídil Switch. A jelikož jsou hry na Nintendo drahé, tak potřebuju sponzory, jakým je i Kinobox. Doufám, že se stavíte na jeho stránky. Od té doby, co jsem se stal Mario fanouškem, jsem byl dost zvědavý na tento animák, který mi předtím byl ukradený. A musím říct, že je to lepší než první Super Mario Bros film. Ale je to opravdu dobré? Stojí to za to? Nebo se tomu raději vyhnout? Upřímně? tak trochu oboje. A tentokrát rozumím jak diváckým, tak kritickým ohlasům ze zahraničí. Já totiž přece jenom stojím trochu někde mezi. Začněme ale pozitivy. Tvůrcům se podařilo krásně přivést k životu tyto přímočaré postavičky z videoher a na základě minimalistických rysů z her z nich udělali leč jednoduché, ale efektivní postavy pro animák. Dává smysl, že Mario je ten průbojnější brácha, který má odvahu, zatímco Luigi je ten víc nejistý bratr, který je strašpitel a vkládá důvěru ve staršího sourozence. Zároveň je fajn dotek, že třeba Mario je fanoušek her a rád hraje videohry, když je to film o populární videoherní postavičce. Tyhle charakteristiky postav animák prodá krásně a jasně a to hned v úvodu v New Yorku. Zvládá to bez slovní expozice, skrze akce, chování a pohyb postav. A stejně dobře vám prodají osobnost všech Mario postaviček, které se objeví později ve filmu. Hlavně postavu Peach. Au! Promiň, Nikčo, Jedná se také o nečekaně krásně vypadající animák plný barev, života, různorodých lokací a úžasných designů. No co si budem za ty designy primárně vděčí bohaté historii Maria. Animace ale válí v kamerových hrádkách evokující videohry a předávající dravost akčním scénám. Akce je v tomto ohledu nejlepší prvek na celém filmu. Má skvělou energii, hromadu parádních momentů a úderů, které vyčnívají a skrze snímání kamery vás vtáhnou přímo do dění. A je jedno, jestli se to odhrává na zkušební dráze v aréně, na duhovém mostě s motokárama nebo v koupelně. Ano, je tu dokonce i parádní scénka v koupelně. To vám jen ukazuje, kolik péče šlo do jednotlivých akčnějších momentů, kdy si s tím dokázali vyhrát i v koupelně. Ale snad ještě víc píle najdete ve všech odkazech na hry. Tohle je ultimátní, jo, to znám, film. Je tu Bowserova loď, vlajky ukončující úrovně, kamík, žlutý pláště, kočko Black z 3D World, starostka z Odyssey, Baby Mario a Luigi z Yoshi Islandu, Bomomp Battlefield, Chip Chip Most nebo odkaz na hru v Wrecking Crew, na kterou skoro všichni zapomněli. Jsou tady toho prostě neskutečný kvanta. Je tu snad 130 odkazů na nejrůznější songy z Mario, 130! A přesto si autoři dokázali ne všechno vyplýtvat. Doufám, že v příštím díle bude Super sen obří kočka, která má kaiju fighty s Bowserem. Jo, takový věci se dějou v Mariovi. Dokonce tu je odkaz na obskurnost jako znělku ze Super Mario Bros. Super Show. Tady jde vidět, kolik toho tvůrci animáku museli obětovat pro to, aby všechno tohle to prolezli a našli. Podle mě museli prodíst více bizárností než ti novináři, co našli určité video Jaroslavíka. Takže pokud aspoň něco málo víte o Mariovi, nebo jste fanoušek jako já, a nebo jste giga fanoušek, tak si tu najdete hromadu odkazů, které vás pobaví, nadchnou a které si užijete. A budete jen žasnout nad tím, kolik se jim toho tu podařilo zakomponovat. Je to neuvěřitelný. Celý děj je v tomhle jen jedna Mario atrakce za druhou, což je pro fanoušky slast. Zároveň je to ale i kámen úrazu pro běžné diváky. Film je v tomhle totiž extrémně zkratkovitý. Nemluvím teď o tom, že si zde nelámou hlavu s tím, jak vysvětlit věci a jak fungují věci v houbovém království. Prostě tu levitují cihly a existují power dávající různé schopnosti jednotlivcům. To je něco, co vysvětlování nepotřebuje a je dobře, že tu není. Zkrátkovitost lehce však podkopává nohy filmu v momentě, kdy Mario střetává postavy z her a ty bez jediného důvodu vezmou Mario sebou a hned jsou nejlepší přátelé. A bez větších vysvětlivek se hned běží k další Mario atrakci a film tak sprintuje do cíle. Místo toho, aby jsme tu třeba měli větší poznávání postav, třeba lehký strach z neznáma a tak podobně. Třeba je tu velice pěkný moment speech, která si sotva pamatuje jenom to, jak přišla do houbového království a mohlo to v ní vzbudit větší zájem o to, odkud Mario pochází, jaký je jeho svět a jestli je tam víc lidí jako ona, protože se určitě musí cítit osamoceně jako jediný člověk v tomhle světě. Skrze tohle mají v sobě i ty jednotlivé postavy bohužel jenom nutné minimum a není tu příliš prostoru pro jejich momenty a prokreslení, což je velká škoda. Přitom je to dost načrtnutého materiálu na zpracování, třeba ta minulost speech, jak jsem zmínil, že je jediná svého vzhledu v tomto světě. Jde prostě cítit, že je to primárně mířeno na nejmladší publikum a tvůrci tak nechtěli riskovat potenciální znuděnost pro prcky a tak radši sprintovali dál a dál a dál. Jenže nonstop zábava, akce, vtipky a gegy, jakkoliv jsou povedené, zábavné a vtipné, časem začnou zavádět monotónnosti která potřebuje proředit nějakou jinou emocí. A to tu buď nepřichází, nebo se toto jen lehce nastíní na pár vteřin, ale po minutě už je třeba udělat další vtip. Což je prostě škoda, protože kdyby film trošku lépe propracoval postavy, její chyby a osobnosti, tak by finální momenty byly o to silnější a zaslouženější a byl by to tak jeden z nejpovedenějších animáků pro celé rodiny za dlouhé roky, na který byste pomalu nezapomněli po týdnu. Tak to se ale jedná hlavně o hravou jednohobku, kterou si užijí primárně děti a Nintendo Panoušci. Musím říct, že pořád nejsem úplně nadšený z celého hlasového obsazení. Chris Pratt a další sednou sice do svých rolí líp, než bych čekal, ale pořád tam prostě slyším ty známý hlasy. Je jasný, že do tohoto filmu by se nehodil typický italský mluvící Mario, ale myslím si, že by míně známí herci určitě prospěli víc. Sice je to únosný, ale možná, že v tomhle může být i dubbing příjemnější zkušenost než originál. Minimálně vás do konce života nepoznamená to, že z úst Donkey Konga vychází smích Setarogena. <těk> Do dnes toho mám noční můry, brr. Každopádně to pro mě určitě zachraňuje nejvíc Jack Black jako Bowser. Ten je v roli vynikající a jeho hudební číslo je jedna z nejvtipnějších věcí, jakou jsem za poslední dobu v animacích viděl. Pro jeho samotný výkon ten film stojí vidět i v originále. Celkově Bowser a veškerá zápletka okolo jeho milostného trojuhelníku je to nejvtipnější a nejlepší, co film nabízí. Kež by se tomu Super Mario věnoval více, anebo měl víc podobných nápadů. Pokud máte více jak 15 a nemáte k Mariovi v žádný vztah, film určitě nepotřebujete vidět v kině, hleda byste měli nějakého špunta ve svém okolí, kterého byste rádi vzali na něco do kina. S nimi určitě stojí na to vyrazit. No a fanoušci Nintendo, Mária a nebo mladší diváci budou nadšení a není jediný důvod si tenhle film neužít v kině. Je to po všech stránkách Illumination film, který je pozvednutý hlavně tou Mario látkou. Díky za shlednutí recenze a můžete nakouknout i do popisku videa na Alza Affiliate Link a možnost podpory, jakým je členství. Také se rovnou mrkněte na článek na Kinoboxu o spackaném hraném Mario filmu z 90. Budu rád za like a odběr, ale nejvíc jsem rád za všechny tyto úžasné členy, bez kterých by nebylo možné se věnovat těmto videím pravidelně. Díky moc.